Zdar lidi, zdravím všechny piráty, vítám vás u prvního vlogovacího videa na tom na kanálu, taky prvního, protože jsem poprvé za 3 roky streamování někde na dovolený, takže podívejte se na to, ukážu vám nějaký záběr, až pan do zoo, pan do Adršpáských skal, takže nějaký věci, co třeba nevíte z domova úplně u mě na streamu. Jsme z zoo ve dvoře. Jsou tady zvířátka, spousta zvířátek. Jsem přijel včera z komentování, ještě únava, ale užívám dovolený. Když budete zlobit v chatu, tak si na vás přijde kozočert. Tak to bylo zoo. Dneska k nám to končí, zajdem na Véčku asi a zítra do Adršpaku takový delší výlet. Čus lidi, druhý den dovolený, jsme v Adršpachu. Skály, jezírka, příroda. To uvidíte dneska po zvířátkách. Takže jdem na to. To je dobrý. Co to bylo, Aneško? Džbán. To byl džbán. Když to tam bylo napsané, ty vůbec ne to nevšimáš si ukazatelů. Kdo to poznal?
tady fakt hezké, tady docela málo lidí, vyjeli jsme dřív, takže ještě tady nebyly takový ty klasický značky, že je zavřeno. A je to tady fakt hezký. Jak řekla Aneška, my tady před chvílí jsou to takové vzpomínky na dětství, když jsme sem jezdili se základkou, se střední. Takový pohádkový prostředí. Zbavili jsme se lidí, ale je to do kopce. Páni lidi, je tady spoustu takových cestíček do nebe a s tím ráncem, jelikož jsem teď 3 týdny zase nejezdil na kole, jenom seděl u kompu, je to docela náročný, ale pěkný výlet. Ono. Tyba, já škrtám. Škrtám už. No, to jsme dokončili celý okruh a jdem zpět. Ten kapitán byl lehce majznutý litrem rumu, tak jsme tam radši nešli. Jedna zajímavost, poměr lidí tady je 90% Poláků na 10% Čechů, tak bych řekl. Někde je fakt hezky, tato jezírko je top. A fakt pěkný skály doporučuju, no. Takže tak v 8, když přijede, tak tady nebude skoro nikdo. Teď už jakoby něco najížděli lidi, když jsme přicházeli. Takže tak, ještě nejspíš pojedeme do na stezku korun stromů a pak uvidíme, co vymyslíme. Nějaký výlet po dvoře možná. Tady fakt je hezky, no. Tohle je top. Okay. Rozloučení s Adršpachem se smajlíkem. Dar. Tak jsme dorazili ještě na stezku korunami stromů Jánských lázních. Takže ještě uvidíte něco z ptačího pohledu. Jdeme na to, let's go! We'll be right back.
Koruny stromů paráda, valiu teda je to tak, když půl přeháně na 40 minut, stupní 200 pade na dospělýho, ale je to zážitek, no, a možná se sem podíváš jednou za život, takže proč ne, ale vidíte to. Máte měsíc saba a tady máte za půl hodiny valiu pryč. Podporujte český HS streamery. Nebo poletíte dolů.